zvou. Mediasport.cz, motoristický videoserver. Timeseal, výrobce těsnících a hydraulických systémů. Motorsport magazín, rychlost s vůní benzínu. InSportline, dodavatel sportovního a fitness vybavení. Dobrý den, vítejte při sledování dalšího vydání našeho sportovního motoristického týdeníku. Nejdříve v něm zavítáme na Žamberecko, na první letošní závod mistrovství republiky v motoskeringu. Pak se přesuneme do Brna. Tam v M-paláci, v kartaréně, si dali dostaveníčko mistři, aby si zazávodili na motokárách. A na závěr se podíváme do slovenských Žarnovic, na mistry smyků, na závod Autoslide. Tak, ať se vám líbí. Kouzelný kout mezi Tichou a Divokou Orlicí, v místě, kde tyto řeky, kromě soutoku u Týniště, mají k sobě nejblíže, kout na východním pomezí Orlických hor, se stal dějištěm úvodního závodu mistrovství republiky v motoskeringu. Organizátoři pod Faltusovým kopcem vykouzlili zajímavou trať, skutečnou Grand Prix motoskeringových závodů. Jelo se v obci Studené, přesněji v její části Bořitov. Jak se mistrovství republiky v tomto sportu motocyklistů a lyžařů vlastně dostalo? My tady už pár let pořádáme závody v hobby motoskeringu. Trať připravit, samozřejmě je to složitý, ale když je tým dobrý, tak se to dá udělat. Kolik hodin to asi tak stálo? No, na hodiny nevím, ale týden jsme okolo toho blbli, než jsme se k tomuhle dopracovali. A jste spokojení se svým dílem a co říkají jezdci? No, se svým dílem jsme určitě spokojení, protože jsme to, si myslím, připravili dobře a jezdci chválej. Jsou skromní. O svém podílu tento velký příznivec motoristického sportu ani o podílu starosty Jiřího Černohouse nemluví. O to víc pracovali. A práce a problému nad hlavu neměli sami. Platilo to i o organizátoru celého seriálu, kterého všichni znají pod přezdívkou Jari Kury. Byly problémy se sněhem, počasí, zima je taková, jaká je. A jak se s ním vypořádáváte? My jsme byli hrozně rádi, že napadl sníh, ale bohužel nám chyběl ten mráz a když jsme viděli tu předpověď, která má být, tak tady právě s Mírou jsme se domluvili, že jdeme do toho a zmáčkneme to a zkusíme to, aby to udrželo. Já si myslím, že to bychom měli divákům trošičku vysvětlit. Když nemrzne, je měkký podklad a jsou problémy. Jaké a v čem? Největší problém je, pokud napadne sníh, tak dole je stále, ta izolace sněhu je taková, že dole je měkko a pokud by se to mačkali, nedá se to, prohrabe se to a je ukrutně špatně, jedeme v blátě. Letošní šampionát vlastně začínal 5. závodem, protože 4 předchozí museli být odvolány pro nedostatek sněhu. Ale tentokrát umrzlo bylo a podmínky byly vlastně ideální. Dokonce i sluníčko zasvítilo. Jelo se už vyzkoušeným systémem 12 rozjížděk, v nichž každý pár startoval 4krát. A z nich 8 nejlepších postupovalo přímo do finále. Už v rozjížďkách to byly napínavé souboje a bylo vidět, jak motorkáři i lyžaři jsou natěšeni na novou sezónu. Bohužel, z této hry hned v úvodu, v první sérii rozjížděk, vypadli velcí favorité. Pavel Kunc s Romanem Prosem. Začali skvěle, v jízdě vedli, ale pak si Pavel Kunc nešťastně škobrtl, natáhl si tříslo a s velkými bolestmi musel nejprve výrazně zpomalit a když zjistil, že to opravdu nejde, tak odstoupil. Po převléknutí do civilu se sice statečně usmíval, ale věděl, že to nebude žádná legrace a že na nějakou dobu bude mít jeho motorka dovolenou. Sítem rozjížděk nejlépe prošli a postoupili přímo do finále tyto dvojice.
Velezkušený Roman Skalka s lyžařem Petrem Vykoukalem a s motocyklem Honda obsadili 8. místo, tedy poslední postupové. 7. po rozjížďkách byli Roman Mňuk a Zdeněk Langer, motocykl Yamaha, v barvách rodinného motokrosového týmu, který jde rok od roku výš a výš. O příčku lépe skončil Michal Roušavý s novým spolujezdcem Lukášem Marešem a v barvách hlavního promotéra seriálu, motokrosového týmu Orion Litomyšl. Bratři Patrik a Miroslav Šrolerové, jedna z nejúspěšnějších dvojic celého našeho motoskieringového závodění, obsadili 5. pozici. Měli smůlu. Patrik jen s velkým úsilím držel motocykl ve stopě a Miroslav ve druhé sérii jízd zlomil lyži. V první sérii svou jízdu vyhráli, ale pak už to bylo horší. Na finále raději vyměnili přední pneumatiku a hned se jízdní vlastnosti jejich Yamahy zlepšily. Jinak tady to bylo dost natěsno, protože 4. až 7. dvojici dělil jen jediný bod. Tou 4. byli Marcel Hock a Jonáš Berger, kteří se Suzuki zajížděli pravidelně 2. místa. Jen jednou ve 3. sérii byli 3. Mezi aspiranty na stupně vítězů se zařadili Josef Mňuk, který jel s Filipem Langrem a s motocyklem Yamaha. Ve 3 jízdách vyhráli a byli 3. Totéž, tedy 3krát vyhrát a jednou být druzí, se podařilo i dvojici Lukáš Mohaupt a Václav Hotový, kde tím 3. do party byla 450 Honda. Ti byli po rozjížďkách na 2. pozici. Všemi svými jízdami suverénně propluli loňští mistři republiky. Josef Sládek a Petr Čížek, také s motocyklem Honda. Vyhráli všechny 4 své rozjížďky a bylo na nich zcela jasně vidět, že tvoří velice dobře sehraný tandem. V jejich podání vypadá celý motoskiering jako úplně jednoduchá záležitost. Tak, to bylo 8 dvojic, které se z rozjížděk probojovaly přímo do finále. Pro ostatní platila signalizace časoměřičů, která uváděla start finále B, kde se mělo rozhodnout o dalších 2 týmech závěrečného klání ve Studeném. Očekával se velký souboj, ale nakonec o vítězi bylo rozhodnuto poměrně dost brzy. Do vedení šli klášterečtí Jindřich Lux s Lukášem Hovadem, za nimi byli Jihočeši Václav Malkus a Josef Švec a na ně tlačili Jan Zářecký a Ivan Morávek. Vít Vitouš s Karlem Sejkem byli 4. a na 5. pozici jeli Tomáš Fogl s Martinem Sabotou. Ale za vedoucí dvojicí, za Jindřichem Luxem s Lukášem Hovadem, se brzy objevili Jan Zářecký s Ivanem Morávkem, tedy dvojice, která zatím ještě nevynechala ani jeden mistrovský podnik v motoskieringu v celé historii tohoto šampionátu. 3. už mimo postup byli Vitouš se Sejkem, ale ani toto místo si dlouho neudrželi. Měli problémy podobně jako jejich týmoví kolegové Malkus a Švec z motosportu Chýnov. Takže Jihočeši se tentokrát do finále přímo nedostali. Za vedoucí dvojicí Lux Hovat, která už měla náskok, se rozhořel souboj o postup. Jeho aktéry byli Zářecký s Morávkem a Fogl se Sabotou. Zářecký jel na letitém dvoutaktu Honda a uměl znamenitě využívat specifických vlastností tohoto motoru. Ten přece jen neměl tak jedovatý záběr jako modernější 4takty soupeřů. Takže to byl souboj lidí, ale také i techniky. Konečně takové duely jsou kořením závodu. A tento souboj byl zajímavý, rozhodně ne pod psa. Ve finále B zvítězili celkem přesvědčivě Jindřich Lux a Lukáš Hovat a postoupili tak do velkého finále. Tam se dostali také Zářecký s Morávkem, kteří dojeli druzí, a 3. Foglovi se Sabotou, 4. Jeníkovi s Jiblíkem a 5. Malkusovi se Švecem byli útěchou mistrovské body. I když jich byl samozřejmě menší příděl, než jaký se dává ve velkém finále. Všechny tyto souboje provázel slovem Petr Kovář, velký motokrosař minulosti, úspěšný jezdec mistrovství světa, který na začátku roku už oslavil své 50.
Jestli pak si ještě vybavuje své reprezentační starty. Jako kdyby to bylo včera, je to neuvěřitelný, čas běží, nedá se to zastavit, vzpomínky jsou krásné a teďka je to na těch mladých motokrosařích a jsem rád, že v našem týmu je třeba Martin Miche nebo Petr Bartoš a předávat jim zkušenosti. O tom to je a to je teďka moje práce. Vaše stěžejní pracovní náplň je dneska v čem? Tak určitě přes zimu motoskering jsem rád, že jsem u tohoto sportu, protože je to o nadšení lidí, o nadšení sportovních posádek. Strašně jsem tomu podlehl a přes tu zimu je to takové vyplnění té zimní přestávky. Potom pochopitelně motocross a to, co k tomu patří, zhánět sponzory, domluvat klukům ty podmínky, aby jsme mohli obět tu sezonu tak, jak loni. A loňská sezona v Orionu Litomyšl Respetro byla nejlepší za těch 12 let, co jsem u Orionu a jsem strašně rád, že jsem to dožil a že v podstatě jsem byl u toho. A myslím, že byl rád dál, protože finále mělo šmanc a uspěli i jeho svěřenci. Ale po pořádku. Jako první si vybírali místo za startovým zařízením vítězové kvalifikace Josef Sládek a Petr Čížek. A start se jim podařil na jedničku. Za nimi v sevřeném houfu vyrazili Hawk s Bergerem, Josef Mňuk s Filipem Langrem a další účastníci finále, kde se bojovalo doslova o každý centimetr tratě. Jejíž povrch byl stejně kvalitní jako před první jízdou. Ještě v průběhu prvního kola si Sládek s Čížkem vytvořili menší náskok, který si drželi. Za nimi dál byli Hawk s Bergerem, na třetí pozici se probili Roušavý s Marešem, čtvrtí byli Roman Mňuk se Zdeňkem Langrem. Mezitím Sládek s Čížkem pokračovali ve své spanilé jízdě a za jejich zády se děly věci. Na druhou pozici se dostali Roušavý s Marešem. Na ně dotírali Roman Mňuk se Zdeňkem Langrem a s velkým nasazením jedoucí bratři Šrolerové byli čtvrtí, když se jim podařilo překonat Hawka s Bergerem. Ale pak se zdrželi Roušavý s Marešem a v polovině finále se na druhém místě objevili Patrik a Miroslav Šrolerové. Roman Mňuk se Zdeňkem Langrem zajeli do hlubšího sněhu a toho okamžitě využili Roušavý s Marešem, kteří intenzivně stíhali. Ale ani oni se nevyvarovali chyby a boj o stupně vítězů museli opustit. Vedoucí dvojice Sládek s Čížkem si v posledních kolech už jen kontrolovala svůj náskok a ani se nevzrušovala nad velkou stíhací jízdou bratří Šrolerů. Věděli, že by to mělo stačit, pokud neudělají chybu. Šrolerové za sebou táhli Hawka s Bergerem, kteří už byli okolo zpět, a Romana Mňuka se Zdeňkem Langrem. Z druhé vlny útočili Lukáš Mohaupt s Václavem Hotovým a také Roušavý s Marešem. A na svou šanci čekali sice pomaleji, ale zcela jistě jedoucí Jan Zářecký s Ivanem Morávkem. Vždyť postupovat dopředu jde i po chybách soupeřů. V závěru už Šrolerové mohli být v klidu, protože obě dvojice, Mňuk Langer, měli problémy a tak tentokrát se na výsluní nedostali. No, příště. Josef Sládek s Petrem Čížkem si jeli pro vítězství. Za nimi sice mocně finišovali Patrik a Miroslav Šrolerové, ale Sládek s Čížkem se ukázali jako dobří počtáři. Jejich náskok vydržel i při obezřetnější jízdě v závěru závodu. A za Šrolery se bojovalo o 7. místo, protože Hawk s Bergerem a Lux s Hovadem už měli kolo ztráty. A právě díky tomuto souboji byl dojezd do cíle trochu divočejší a byla tam pěkná trma vrma. Inu, mistrovské body jsou důležité. Vítězové Josef Sládek a Petr Čížek si pak navzájem pogratulovali, ale hned šli zkontrolovat karter Hondy, který přece jen utrpěl trochu újmu. Ale cestou na stupně vítězů gratulovali s úsměvem. Nejdříve 5. Zářeckému s Morávkem, pak 4. Roušavému s Marešem, 3. Mohauptovi s Hotovým a nakonec 2. bratrům Šrolerům. A pak už mohli radostně hledět a mávat z té vůbec nejlepší vyhlídky, odkud se zdá být svět nejkrásnější. Ale to o tomto víkendu zdaleka nebylo všechno.
Hned následující den pokračoval šampionát v nedalekém Klášterci nad Orlicí. Tradiční trať doznala řadu změn. Byl na ní i skok. Ale na domácí dráze se vůbec nedařilo šrolerům. Finále dokončili jako 9., ale přesto si v mistrovské tabulce udrželi 3. místo. Ale tento závod zamíchal i dalším pořadím. Polepšili si členové Mňuch Motocross týmu. Roman Mňuch se Zdeňkem Langrem obsadili v závěrečné klasifikaci 5. místo, Josef Mňuch s Filipem Langrem dojeli jako 4. Na stupně vítězů pak vystoupili jako 3. v pořadí domácí Jindřich Lux a Lukáš Hovat. Po skvělém výkonu dojela jako 2. nejlepší dvojice z kvalifikace, která se tak vyhoupla na 2. příčku průběžného pořadí. Lukáš Mohaupt a Václav Hotový, tým z motokrosového střediska v Benátkách nad Jizerou. A do dalších 2 závodů, které se jedou už tento víkend v Horním Městě u Rýmařova, nastoupí jako lídři průběžné klasifikace mistrovství republiky ti, kteří rázně vykročili k obhajobě titulu, protože vyhráli i závod v Klášterci nad Orlicí. Josef Sládek a Petr Čížek.